Dobrý večer, já vás vítám na dnešní autogramiádě na knihu Lubomíra Martinka Muškátový oříšek a čtení z této knihy. A nejdřív předám slovo Marku Vajtrovi, který byl redaktorem, a potom autor z ní přečte pár stránek. Dobrý večer. Kniha Lubomíra Martinka Muškátový oříšek je cestopis, a abychom správně pochopili, co nám Luboš chce svou knihou říct, tak ten cestopis musíme zařadit do kontextu české cestopisné literatury. A česká cestopisná literatura vzniká v 16. 17. století, kdy spousta vzdělaných renesančních šlechticů podniká svoje výpravy, zejména do svaté země nebo jiných exotických končin. Někteří z nich o tom podávají zevrubné zprávy. Já si tam pamatujete ze gymnaziálních třeba studií a víte, že Krištof Haranc z Polžic a Bezdružic napsal knihu s úžasným názvem Putování a neb cesta z království českého do Benátek, odtud do země svaté, země judské a dále do Egypta, velikého města Kairu, potom nahoru Oreb, Sinaj a svaté Kateřiny v pusté Arábii ležící. Podobně úžasný název má kniha Oldřicha Prefáta z Vlkanova, ta se jmenuje Cesta z Prahy do Benátek a odtud potom po moře až do Palestiny, to je do krajiny někdy židovské země svaté, do města Jeruzaléma, Božímu hrobu, kterou už tu cestu s pomocí Pána Boha Všemohoucího šťastně vykonal. Když bychom se ptali, co mají tito autoři s Lubošem Martinkem společného, tak se nabízí domot, že on, podobně jako oni, je renesanční člověk. Tak my jsme splnili povinnost lichotivého bonmotu na adresu autora. A položíme si závažnější otázku, čím se tyto knihy od Lubošova cestopisu liší. Jak už názvy ukazují, tak ty knihy jsou mnohem rozsáhlejší, delší a umornější než Lubošova útlá knížka. To je dáno tím, že v 16. století byl obrovský hlad po nových informacích a ten hlad měl být ukojen těmito obžernými svazky, když ti cestovatelé skutečně popisují rozsáhlými encyklopedickými pasážemi, jak to v těch exotických zemích vypadá. A to už je dneska trošku pasé, protože všichni víme, jak to tam vypadá, víme to z internetu a víme to z filmů a bylo by opravdu nošením dříví do lesa a mořením čtenáře, kdyby nás autor cestopisu chtěl zahrnovat množstvím informací. A je skvělé, že to právě Luboš nedělá. Jeho kniha je velmi pečlivým výběrem toho, co nám chce říct. On nám nesděluje, jaké všechny hotely a přístavy a města navštívil. On nám sděluje, které z nich stálo za to navštívit a o kterých z nich stálo za to napsat tak, abychom si to zapamatovali. A také ve svém cestopise velmi pečlivě vybírá, s kým se posadí u stolu a bude se bavit. A úplně nejpečlivěji vybírá, s kým do těch exotických zemí pojede. Takže proto všechny tyhle ty vlastnosti je ta jeho kniha, která je takto sebeukázeně asketická, velmi příjemným čtením. A my se tady nacházíme na půdě jednoho ostrova, kde máme taky kolem sebe stoly vyložené úplně obžarným množstvím duchovní potravy. A já doufám, že kniha, která popisuje muškátové ostrovy svoji specifickou a vytříbenou chutí, dá mezi touto nabídkou o sobě vědět. Takže vám přeji dobrou chuť a hezký večer. Takže já vám taky přeju dobrý večer. Protože jsem to nedotáhl na undergroundového poetu, tak jsem přišel trapně střízlivý. Nebudu vám nadávat prostě. Naopak vám velmi maloměšťácky poděkuji za to, že jste přišli. Netušil jsem jenom tolik čtenářů. A nebudu vás příliš dlouho zdržovat.
začnu číst, vemu to od začátku, nebudu nic vybírat. Kdyby někoho zajímalo, jak to dopadne, tak si to odházet sníh, vynést popel, zhasnout, vypnout plyn. Vyplouváme. Lewis Carroll i Jack London prominou, snark, český žramejšť, na pár měsíců osiří. Na sobě kalhoty, dvě trička, košily a lestu. V teniskách na vyhození prošlapávám s bátohem na zádech cestu k autobusu ve Staré Hutě. Můj paní kráčí v mých stopách do písmene, aby si nepromáčela boty. O čtvrt hodiny později do Bříž. V Praze přestup na metro a další autobus. V Ruzyni letí tenisky do odpadkového koše. 12 hodin letu, dva slabovyslané filmy a zážitek z přeletu pouště Gobi a severní Číny. Zeď proti barbarům se trvale nespatřena, ačkoliv se o ní proslýchá, že by měla být vidět až z měsíce. Není. Na to je moc úzká. Jen další lidstvo útěšná pověra. Z letadlo by to ovšem jít mohlo. Asi jsem už zase něco zaspal. Seul, přestup, den pasár, výstup. Po čtvrté stojím ve frontě k imigračnímu poskokovi. Za přívětivým úsměvem oficíra sebeuspokojení z napulírované uniformy. Na sloupu stále stejné oznámení velkými písmeny, že za pašování drog se trestá smrtí. Nemám námitek, třeba že soudím, že do životí by bohatě stačilo. Stejně by nebylo přemrštěně dlouhé. Opět ubud, znova gusty z kafé. Jednopatrový dům se čtyřmi pokoji. Koupelna z kamenu, připomínající strašidelný zámek, odrazy zrcadle, děravá střecha. I hned po vybalení zavazadel mířím do bledě modré vany. Když jsem v ní ležel před 10 lety poprvé, uvažoval jsem o tom, čím bych svou spokojenost ještě vystužil. O 7 let později jsem potkal dívku, která uměla být sama a od lásky nečekala víc, než co může poskytnout. Nálady s ní nezmítaly a bezradost neutápěla v nákup. Ale v parfémech se vyznal. Můj paní dobře věděla, že samotu lze na nejvíc sdílet. Shodli jsme se dokonce i na tom, že nezasloužené lásky, když je většina, přinášejí utrpení nebo otupělost. A že pouze sexy není třeba zasluhovat. Už erotika si vyžaduje značné úsilí, což teprve láska. Kolik předpokladů, námahy a shod okolností se musí sejít, aby bylo oč usilo. Letos se mi nabídli své jméno. Protože ke všemu mačkala zubní pastu od spodu, souhlasím. Jednou za život snad není příliš. Země Konráda Josefa se skládají z Malajzie, Indonésie, Filipín a Thajska. Přinejmenší v mé představosti tomu tak je. Nikomu nebráním vidět to jinak, případně nevidět nic. Den se pod posunem času ztratil, zmatení dat. Svátek jakýsi, ulice nezvykle vymetené, všude zavřeno, ale prachy vyhandlovány a internet obhospodařen. Hlavně, že je otevřen Padang, restaurace bufetového typu, původem z města Padang na Sumatře. 11 měsíců jsem se na ní těšil. V Padangu Sunah Barhi Budus podezřele prázdno, výběr omezený. V Padangu Puteri Minang vše při starém. Boule za ušima. Vyrovnávací noc byla ero i exotická. Probuzení podle toho vypadalo, bylo dychtivé, to se tak často nestává. Sanitární den, včetně nevyhnutelného odpoledního dospávání. Můj paní si vzala na starosti proviant a komunikaci. Na můj hrb dosedla starost o geokulturu, geohistorii, meteorologii a přírodopis. Memorování map a biflování itinerářů provádíme hlavou nerozdílnou. Orang je indonéský muž nebo člověk. Proto je orang utang lesní muž. Třeba Rakušák je logicky orang Austria. Běloch se nazývá orang putih. Domorodec orang hitam, neboli tmavý člověk, jak sami sebe nazývají. Věčné potíže mám především s orang pendekem, malým člověkem, čili trpaslíkem. Zde se ale tak říká mýtickému člověku floreskému. Nohy vzhůru nohama, přiznat pravdu, nacpat do sebe tolik znepokojivých obrazů, kolik se jich do mě vejde. Večer po sezení s prvním z lordů Jimu. Lord Jim je člověk, jenž pochopil, jak snadné je ztratit hrdost a jak obtížné je získat ji naspět. Sílu čerpá z toho, že se mu podařilo uniknout ze spáru těch, kdo usilují o jeho souhlas.
Spoluúčast až příliš často splývá se spoluvinou. Radost se soběstatočnosti vyváží většinu ztrát. Okolnosti, pokaždé jiné a vždy neproniknutelné, nejsou rozhodující, podstatné se nalézá v koherenci. Jsou to oni, lidé, kteří posilují tím, že kam si směřují, i když se naším životem jen mihnou. Důvody plavby jsou příliš patetické, aby bylo možné je vybalit všechny. Možno však přiznat, že lordi džinové jsou jednou z jejich příčin. Lordi džinové dokládají, jak pramálo záleží na původu, vzdělání, sociálním postavení, oděvu, pohlaví nebo profesi. Nepostradatelnými se stávají tím, že odhalují rozměry nevyslovitelná a vytvářejí síť lidí, u nichž není důležité, jakým jazykem se vyjadřují. Nejen mnohost jazyků brání, aby spiklenci volbou vytvářeli spolky, jejich obezřetnost je uložena v tkání. Sjednocení nikoli nepřítelem, ale založením, třebaže vystavení vlivům různých míst je efort. Zkrátka, lidé stojící za pokus o zblížení. Jinak řečeno ženská či chlap bez přívlastku. Právě proto jich je tak málo. Jimi začala i výprava na ostrovy koření. V tomto případě vzal na sebe Lord Jim podobu překladatele z angličtiny do češtiny. Usídlený na Bali, vyznavač siesty, vlídně odtažitý, nezávazně vlídný, výměna informací o to zásadnější. Přetřásáme, jinak nelze, domorodce a jejich fungování. Nový známý vypráví bálijský příběh muže, který si vzal muže a zjistil to až po svatbě. Rozvod údajně obtížný nebyl. Vesměs obdobné zkušenosti, také závěry přízračně shodné. Rozdíly očividně zanedbatelné, na tom není nic divného. Zkušenosti by se nepodobaly jen tehdy, kdyby se důvody k cestě neshodovaly. Jít stejnou cestou znamená jen zažít jiné historky a potkat jiné lidi. Vypili jsme krabici guavého džusu a dvě láhy nadhodnocené limonády. Chátrání hotýlku se stalo nedílnou součástí pobytu. Okenice jdou zavřít už stěží, zástrčku nahradil ohnutý hřebík, střechu v koupelně zdobí nové díry, matrace stále proležlejší. I Gede, správce a holka pro všechno, je starší a jeho syn už žvatlá. Banánový pancake propad z očekávání do reality padání z očekávání do reality urychluje, už poledne leží mezi výchozím a příchozím bodem mnohem větší vzdálenost než včera. Shledání nejen s chnilobou, ale i s úsměvy, zbořivostí, vláštností gest, jimiž ženy ráno přinášejí úlitbu ruku. Navrátilec nachází potěšení, jinde k nenalezení. Návrat do cizoty, ne cizota je s domovem, pro něj jsem se po přezkoumání možností rozhodl. Úlava z nedorozumění, slad z proměny, nepochopitelná banalitu, rozkoš překvapení, údiv z hlubinné podobnosti číhající pod zcela odlišným povrchem. Dokonce i bezmoc z rostoucích cen, příval zbytečné veteše a dalších změn k horšímu obsahuje dávku zadosti učinění, protože je stvrzením proměny ve veterána. Břímě nevyhnutelné naivity, která v nových zemích vždy znova a znova trpělivě číhá, už naštěstí odloženo a ve žaludku se stoupila nezměnitelnost lidského fungování. Sezóna v očistci. Cena v obecném baru Moéna podléhají ročním obdobím. Rambután ještě nedozrál, nankový i tamaradový džus vyvolávají opět v ústech slad ospravedlňující trmácení přes půl země koule. Naštěstí existují věci, které nelze převážet z kontinentu na kontinent. Ten, kdo kakány neopustil, nemůže vědět, jak chutná banán nebo ananas. Ale i obyvatel tropu se musí vypravit za chutí pomeranče do subtropického pásma, protože pomerančovník potřebuje noční chlad, aby ze sebe vydal to nejlepší. Teprve v místě původu prozrazuje každé ovoce svou skutečnou chuť. Fotokopie včerejšího večera.